A nyní... Nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Marie Thomsová. Řada diváků bude paní Marii Thomsovou dobře znát, ty hodně mladý asi ne, protože vlastně odpadla nejenom ta profese, ale i paní Marie Thomsová. No. Pak přestala, ne, myslím, já doufám, dělat tu profesi. Neodpadla teda úplně. Ne, dělat tu profesi, ale paní Marie Thomsová byla věhlasná hlasatelka České televize, milovaná, oblíbená a byla takovým idolem. Je pravda, že těch hlasatelek bylo víc, kolik vás bylo? No zase tak moc nás nebylo. No 5-6 vás bylo, ne? No tak asi 12. No tak 12. Počítám i chlapy. Mám počítat i chlapy muže? Ne. Ne. Tak těch žen nás bylo asi 8. Chlapy byly hlasatelé, ne? Ano, máte pravdu. Ale... Já děkuju za pozvání, můžu? Můžete, no. Já jsem vám přinesla dárek, protože vy jste takový vstřícný, pohodový, klidný, no, tak laskavý, galantní. Ano. A tak jsem vám přinesla víno. Velmi stručně, ale výstižně mě charakterizuje. Ano. Je to domácí bezinkové víno. Mm-hmm. Můj vlastní výrobek. Sama to děláte? Ano. Jo, já nebo vám řeknu recept. Mm-hmm. Vy mě řeknete recept? Ano. To je zbytečný. Já to nebudu dělat. Tak tu Ivanku. No ta už vůbec ne. Tak pro strýčka ale, příhodu. Tak, jestli to není komplikovaný, tak to řekněte. Ano. Dám na litr bezinkového vína. Jo, tak to bude na dýno. Kávovou lžičku strychninu. Půl lžičky arzénu a jen tak špetičku ciankály. Jo, jo. Máte to? No, tak to stačí. Dobrý, ne? No, děkuju mockrát. Nebojte se, je to Merlot. Já to vidím. To je jenom taková nálepka, protože to je recept tetičky rozkošné staré dámy, kterou hraju v Jezinkách a Bezinkách. Jezinkách, ano. A to divadlo se jmenuje Merlot, to naše divadlo, ten divadelní spolek. A tadyhle ty tetičky vraždí své podnájemníky právě tím bezinkovým vínem a ukládají si je do sklepa. Takže přijďte 4. října do Dolních Chaber anebo 17. října do divadla Karla Hakra v Kobylisích. Jste všichni srdečně zváni. No, ochutnáte bezinkové víno. To je krásný a vy tam taky hrajete tuhle jednu z těch vražetky. Ano. Prosím vás. Ano. Jo, a to se vám líbí jakože. Moc. Jo. No mimo jiné, tak ale vy jste byla od roku 77 v České televizi, jo? Já jsem konkurs dělala v roce 1976 a rok trvalo, než mě prokádrovali a pustili na tu obrazovku, protože jsem nebyla ve straně, rodiče taky ne, ale přece jenom ten konkurs jsem úspěšně absolvovala, takže 10.10.77 jsem měla první službu. Bylo to úterý. A to jste měla odpoledne nebo dopoledne? Dopoledne, no to se dělalo dopoledne. Večer to pak, až když jste už byla jaksi... Už když jsem byla... Rutinovaná. Asi tak po 10 službách a myslela jsem si, že už to mám... Jako, balíku. Nebo na háku. Nebo tak. Na háku. A byla jsem strašně oprsklá, protože jsem si myslela, že už to všechno umím, všechno znám. Mladý člověk nemá ty zábrany, nemá ty brzdy takové. No a myslela jsem si, že to bude kratunký třívětový oznámení, třívětové oznámení. A koukala jsem se na prvním programu na ABU, kterou jsem pečlivě sledovala, tenkrát v roce 77, a najednou režisér hlasiťákem: Majko, Majko, máš to za pár, honem, honem. Tak jsem popadla ten text, letěla tou dlouhou chodbou, přiletěla do té hlasatelny, dosedla, koukla na ten text, to byla takhle dlouhá stránka. Výbory lidové kontroly, dřevní hmota, dřevozpracující průmysl, no něco příšerného. Jo. Já jsem se to snažila naučit během těch 3 minut, protože my jsme neměli čtecí zařízení. No jo, my jsme se to museli učit z paměti, i když samozřejmě teda na kolenou to jsem to mohla měla... mít na klíně. Ano, no protože ale... nás brali do pasu. No ale podívat se bylo blbý, ne? Jako... Hodit vlahé oko jsme se naučili samozřejmě. Jo. Tak já jsem hodila vlahé oko, když jsem nevěděla. No počkejte, hodila vlahé oko. To znamená, udělala jste jako, že jste se tak jako nadechla dolů, nebo jak jste to udělala? Teď uvidíte pořad o dřevozpracujícím průmyslu.
Jo, vy jste si tak jako... Ano. Jste si tak jako zardila ano. nad dřevem. Ano. Hluboce jsem se zamyslela a zapířila. Ne, to je začala v tom plavat, samozřejmě, jo. Protože jsem to nenašla. Tak další pokus a pak jsem udělala do té kamery. Pardon! Vzala ty desky a od zhora dolů to přečetla a to bylo první v životě, co mě viděl soudruh ústřední ředitel Zelenka. Jo, takže jsem měla... se díval na novou hlasatelku, jo? No, tak koukal se na ty výbory lidové kontroly. Jo, kvůli tomu, dřevozpracující průmysl a tak. No, takže jsem se mu jaksi znelíbila, pochopitelně, a rok trvalo, než jsem se zase dostala na ten večer. Dostala jste takový trestík nějaký? Ano. A ten spočíval v čem? No, že jsem nesměla na večer. Jo, večer ne, no, jenom ráno, jenom dopoledne, odpoledne. A v kolik to končilo odpoledne? Ve 4, v 5? My jsme se střídali, dopolední služba trvala do 2, to nastoupila ta odpolední, která to měla většinou spojené s večerem, já tedy ne. A končilo to, ta večerní služba končila se zrněním, hymnou. Já bych měl sesky stál večer taky u toho. Začala hymna. V pozoru. Ale ta televize měla takový ty vypjatý okamžiky, ty politický, že jo. Ať už byly sjezdy, nebo žně, když byly, tak to byla taky hysterie, ale hlasatelek se to tolik netýkalo. Ale vy jste byla, to znamená, vy jste byla v České televizi, když byl ten pohřební seriál z Moskvy, když tam umírali. Ano, ano. Že jo. Andropov, Černěnko, Brežněv. Začal teda Brežněv. Já jsem to vzala pospátku. Jste to vzala pospátku. Brežněv, Andropov. A vy jste tam byla v té... Já jsem bohužel vyfasovala dva pohřby. Vy jste chytla dva. Já, protože jsem měla tu odpolední službu a to se konalo Oni odpoledne. Oni umírali v poledne nějak, jo? Dopoledne. Dopoledne. Ale než to dorazilo do Československa, tak to nějak... No ne, ono trvalo. Se to ověřovalo a rozhodovalo, jestli se to vůbec řekne, že jo? A to nevíte, dále. Jak se ta chodba hemžila cizími muži v dlouhých pláštích. Jo, byly to tam bylo... fízlové. Jo. No jistě. Ale ne, ale že to bylo něco, co dneska těžko se to dá připodobnit, protože to neexistuje, ale to byly jako symboly té televize, jako modelky tváře toho televizního světa. Ano, že? Pravda je, že jsem třeba přišla ke kadeřnici a ona říkala, včera tady byla paní a říkala mi, udělejte mě na Thomsovou. No. Protože já jsem měla trvalou, že jo, tady ty cuciny, tady si... ten kopec. To jste si sama mohla navrhnout, nebo vám to určila televize? Tam byla maskérka. Maskérka. Tam byla maskérka. No, ale mohla do toho mluvit? Experimentovali jsme samozřejmě, no. No, tak vy si to musíte dobře pamatovat, z vás chlapi šíleli, že jo? No, jak z koho, no, tak... Jak z koho, tak jako všechny jste měli ohromný množství příznivců. Některá asi o něco víc, některá třeba o něco míň, ale... Chodili nám i nabídky k sňatku a měli jsme jednoho diváka, který si nás chtěl vzít všechny. Všechny? No, no. A jeden, to byl Kršák z psychiatrické léčebny v Dobřanech. Ten si na mě počíhal, když jsem přijela v noci domů, protože utekl. Aha. On utekl za váma? Utekl z Dobřan, z té psychiatrické léčebny a utekl bohužel i za mnou. Já jsem jela pendlem a my jsme bydleli v Mikulanské ulici, kde nejdřív se šlo takovým dlouhým průjezdem, pak přes dvůr. Domy se tenkrát nezamykaly. Mm. A najednou se na mě vyřítil o půlnoci chlap. Já jsem zaječela, on mě zacpal pusu a říkal, nekřič, Maruško, to jsem já, tvůj Kršák. No. A teď si představte, že já jsem to vykládala ve Zlatíčkách v televizi Nova. A druhý den mi zavolal tady Kršák. To byl ředitel televize Nova, nebo majitel. Ano, ano, ano. Což já jsem toho netušila. Já dobře, Petr Kršák. No, no. A tak si mě pozval na kobereček a myslel si, že jsem to řekla schválně kvůli němu. Jo, že jste změnila to jméno. Že jsem ho využila, použila, že ano. Jsem si z něj udělala legraci. A nevěděl, že to byl bratr tenkrát za vámi. No, nevlastní třeba. No a stejská se vám po té práci? Tak ona už to dneska neexistuje, že jo? Já si myslím, že dnes to nemá naprosto prostor, místo, nic, opodstatnění. Ano. Těch programů je tolik nás. My jsme byli dva programy, jedna televize. No, já vím. Teď je to o něčem jiným. Takže no. Na to místo nás jsou reklamy. Ty vám řeknou, co si máte koupit, jak na to máte koukat, co potřebujete, čeho oni se potřebují zbavit. Ale když vlastně to vezmu, ano, to máte pravdu, byla jedna televize a jeden program, pak dva teda. No. A to bylo všechno, že jo? Ano, čili přesně. Tam bylo jistý, že kdo se dívá, vás vidí. Hmm. A většina se dívala buď na to, nebo
se na televizi nedíval, ale většina na to koukala. A pamatujete si takový čísla, jako zhruba kolik byla sledovanost třeba? To se nesledovalo tenkrát. Ne, prostě skoro všichni. No, právě. No a druhý den na to lidi reagovali, že jo? Ano, přesně, když se něco dělo, nebo když se něco stalo, tak to bylo součástí všeobecného společenského života, že jo? Přesně tak. A můj muž, ten teda na to koukal většinou. A vy jste se poznali s tím mužem, takže on se na vás takhle díval často? Ne, ne, ne. Já jsem dělala konkurs, když jsme spolu ještě chodili. Aha. A díky tomu jsem ten konkurs úspěšně absolvovala. Jak to? Já to nerozumím. Protože jsem myslela na něj, držela jsem palce jemu. Vy jste myslela na něj, když jste dělala ten konkurs? Ano, protože mě o to vůbec nešlo. Mě donutila v podstatě moje kolegyně v podniku, který se jmenoval Sportpropak, kde já jsem nastoupila po fakultě a měla jsem dělat redakci časopisu, češtinářskou i výtvarnou, ale časopis se nekonal, takže já jsem tam lepila obálky, razítkovala je, nosila je na poštu a ona na mě tak koukala, kolegyně, která byla vyhozená z Československé televize. Tam bylo vůbec takové detašované pracoviště, kde byl pan Karel Tejkal, vyhozený z rádia. Aha, a tam se vyhazoval. Ano. Tam bylo takové odkladové odpadkový koš pro ty lety. Tak nějak. Takže úžasná společnost, velmi vytříbená. A ona nade mnou stála, přinesla pozvánku do toho konkurzu nebo přihlášku, stála nade mnou, dokud jsme to společně nevyplnili, odeslali. Takže když mě pozvali, tak jsem si říkala, no tak člověk má zkusit skoro všechno. Tak jsem tam šla a držela palce jemu, protože on na podruhý dělal státnice na právech. Vy jste mu držela palce jako na tu státnici? Ano, ne, sama sobě. Jo, vy jste během svého konkurzu myslela ano. Na jeho státnici. No to je úplně k nepochopení. Mimochodem, víte, proč tady není? No. Žehlí. Jo, takže vy jste na hranici domácího násilí. On teď žehlí? Já jsem mu k 45. výročí před rokem koupila žehličku novou. Jo, dost další překvápko. No. On si koupil prkno. On si koupil sám prkno. No. A vy jste mu k tomu koupila žehličku. Protože já nemůžu žehlit, to prkno je strašně vysoký, těžký. No ne, to je jasný. A on na to dosáhne. Jeho to baví. A pak to i skládá někam to prádlo? Ne, to složím já. Úhledně skládám. Jo. Takže vy pak jako spolupracujete, že on to na žehlení dá na hromádku. Ano, to je dělba práce v domácnosti. To je dělba. A co, jakou dělbu máte ještě? No, dělíme se o všechno. O všechno? Kromě toho žehlení. Jako třeba i vaření. No. Jo. No. A máte nějaký takový hlavní poznatek, co drží? Tu dvojici, ten vztah? Já myslím přátelství, kamarádství. Že si no, rozumíte, že si vím, no, tak nasloucháte. Já vím, no tak je to kamarádství, nasloucháte, ale on žehlí, on chodí s odpadkama trošku jako... Tak já dělám spoustu jiných věcí. Co například? Třeba teď sedím tady u vás. Jo, takhle, aha. Čili on jde s odpadkama, žehlí a vy zaznete sem. No. Máte pravdu. Marie Tomsová. Jestli dovolíte, já jsem čekala otázku, čím byste ještě třeba se chtěla stát nebo vysněná role. Já bych chtěla být panem Odvárkou. Až vás to přestane bavit, dejte mi prosím vědět. Děkuju.